No a tady už vidíte drobečka s připojeným teleobjektivem. Ještě takový malý bonus, společně s tím získáte polarizační filtr na tento rozměr objektivu. Takže fotoaparát je zapnutý, tady je běžná patice na blesk, no jinak čip byl nedávno čištěn ultrazvukem a naprostou samozřejmostí je, že k němu získáte i čistící balónek, takže i když ten objektiv budete často měnit, tak není vůbec žádný problém. Samozřejmě ten objektiv má tady sluneční clonu, kterou můžete odstranit, fotit bez toho, případně s tím, kdy budete fotit zvláště ve slunečném prostředí, takže fotoaparát pak ještě trošku získám na velikosti. Součástí mé nabídky není širokouhlý objektiv, ale klasický seťáček, který se s tímhle fotoaparátem prodává. Dneska si ženete na aukci za 1000 korun, 1500 maximálně. Na prodej tohoto fotoaparátu spěchám, čili pokud máte zájem, ozvěte se co nejdříve.